Vystudoval Damu, po jejímž absolvování v roce 1962 hrál 3 sezóny v divadle na Vinohradech, tehdy divadle Československé armády. Poté zakotvil až do roku 1992 v činoherním klubu, kde si svými výkony získal oblibu i u kritiky. Krátce účinkoval v Národním divadle, ale v srpnu 1994 opět nastoupil do činoherního klubu. Veřejnost si ho oblíbila především díky jeho účinkování ve filmu a televizi. První velkou filmovou roli mu dal v roce 1962 režisér Brynich ve filmu Transport Soraje. 1962. Potom následovaly postavy nastávajícího otce ve filmu Křik. 1963. A spisovatele Haška, kterou si zahrál ve filmu Velká cesta. 1963. V roce 2006 byl nominován na Českého lva v kategorii vedlejší mužský herecký výkon. Od roku 1976 je ženat s herečkou Libuší Šafránkovou. O rok později se jim narodil syn Josef.